Ahoj Smaky a vidíte na další Robloxu tady s Mendou. Čau. Dneska tady máme balankový ovy. Je to strašně divný, protože vlastně ve výsledku máme na sobě balonek, který je jako zavázaný za náš baťůžek, ale ve výsledku, když skáčeme, tak máme jako jakoby sníženou gravitaci, takže vlastně je to snížená gravitace akorát s balonkem. Takže tak, máme tady, že můžeme dávat i déšť, což, ok, celkem zajímavý, proč ne? Já jsem udělal teďka, jakože jsem se otočil, no to děláš taky, aha, tak já jsem si myslel, že to je že něco, něco special, special. Že, jako, že jako nějaký double jump jsem myslel, že to je třeba. Ne, trošku ne, že ne, ale myslím si, jakože ve výsledku to bude něco na způsob, jak prostě takový to jo, obíčko, kdy musíte se dostat co nejvíš nahoru, což my jsme jako... my jsme jako v nebi nebo něco takového. A prostě se dostat co nejdál. Ty já jsem byl ti úplně totálně jaká máš nahoru. No to se vůbec nedivím, když tady máš... A, už, už jedu. Oh, ono to je fakt jako nahoru a jsme na obláčkách. Okej. Jako, řekla bych, že takový to pro něco zajímavého, novýho, jako proč ne. Nevím, jestli tohle byl checkpoint, ale vypadá... Jo, asi jako jo, ale všimni si, if your balloon pops, you die. Takže když ti tvůj balonek praskne, tak chcípneš. Počkej, a jak tím pádem ale poznám, že mi bude chtít prasknout. Jo, tamhle, no, to chápu. Už. Počkej. A jako, bude se to, jo, dává se to k sobě. Dobrý. Takže musíš si to prostě načasovat. Tohoto podle mě zatím mi přijde, že takový jako menší tutoriál, protože se furt dostáváme jako vejš a vejš. Ale... co to tamhle dole? A nevím. Jo, ono to je jako, ono to má být jako vodopád. Jo, a já jsem přesně tady... ten vodopád teď spadl a ten vodopád mě zabil. Mhm. Takže Vendovi prasknul balonek. Totálně. Asi tak. Já nevím, jestli jste byli někdy fanoušky jakože balonků, já si jako zrovna úplně jako asi ne, nebo nějak se nepovažu, že bych musela mermomocí mít balonky, já nevím, na oslavách, nebo když jste třeba na pouti, takže jste museli mít balonek, nebo takhle. Jediný co, tak jsem vždycky chtěla dřív, když se byly nějaký jako různý eventy, třeba já nevím, od Rossmanu, že se otevřel nový Rossman, nebo od Mekáče, tak jak jste dostali takový ten balonek na té tyčce. Jo, to jsem vždy teď chtěl říct, že zrovna balonky od Mekáče na tyčce, tak ti jsem měl hrozně rád jako malej. Ty taky. Ty taky, ale jinak jako ve výsledku jako s heliem nějaký barevný, různý jako zvířátka nebo tak, to jako asi ne. Vždycky mě fascinovalo, když jste to pak viděli někde, jak někomu něco ulítlo. Škodolibá zase, že ono? Ano, přesně tak. Můžeš mi říct, Vendo, kde seš, ty Vigo? Sorry, já jsem se nemohl dostat vůbec tam nahoru od toho vodopádu prostě. I takhle jednoduchý ovíčko Vendo dělá hrozně velký problém, což je smutný. Jinak budete to mít v popisku videa, můžete zanechat like. Protože řekla bych, že to je takový jako ovíčko pro začátečníky, který vlastně jakože nejsou třeba moc zdatný, nebo jakože... Takže pro nás. Spadnu. Halo. Dobrý. No jako jo, dalo by se to taky říct. Hele, buď máš tady těžší variantu. Dobře. A nebo lehčí variantu. Počkej, jak jakože těžší variantu, kde mám, nebo lehčí? Já no, jsem tam nic takového neviděl. Ještě, tady jsme mohli ještě doprava nahoru, no, ale nevím jo. Kam to vedlo. Ale chci to zkusit tady, protože tady to psalo, že prej timing is everything, takže teda si to musíme teda správně načasovat. Aha. Uh-huh. Ale zatím v cajku. Jo, já jsem mrtvá. Máky vážně. Nevíte, kdy by praskne ten balonek, že jako musím dopadnout až dolů? Nepraskne, musíš prostě až dolů. Ok, tak až dolů. Vlastně takový to, čekáte na smrt. jo, čekáš vlastně, no. Já už jsem nahoře. Já jsem nemehlo teďka momentálně, jakože... Že jako moc mi to nejde. Ale dobrý, to zvládnu, v pohodě. To... Nevím, jestli si to... Jo, já vlastně ještě mám ten dash, který jsem teďka použila. Trošku jsem to... No, vešla až moc jako dál. Tak nevadí, to rozhodně používat nebudu. Proč to tam vůbec nabízejí, když vlastně ve výsledku vím, že mi to nepůjde, že jo? Ale spíš člověk to musí zkusit. Ve výsledku víš, že s tím budeš mít větší problémy. Jo. Rozhodně. Nechápu, proč to tam fakt jako vždycky dává. Já chápu, že takový to, jo, tak třeba někomu pomůžem, ale ve výsledku to nepomůžete, protože to vás jako přepustí až moc jako... Tady jsem ale nedoskočila. Spíš by tady měli dát double jump, nebo že jako ten váš
balonek se jako nafoukne o trošku víc, abyste mohli doletět o trošku dál. To bych brala. Nebo že můžete nafouknout záchranný balonek jako druhý balonek. To by se mi taky líbilo. A jo, já se tady zasekla. Super, konečně, super. Maky, a teďka no, hurá. Se nacházíme na nějaký hradbě. Můžete mi říct, proč tady jsou hodiny, které nefungují? Jo, to nejsou hodiny. To nejsou hodiny. Pomoc! Vlastně hodiny se třemi nožičkama. Vlastně to jsou. No, dej si pozor, aby si to tam nerozjelo. Já jsem prostě tam vlezl, myslel jsem si, že to je rozbitý a bum. No vždyť, já jsem čekala, než se to zase vypne, takže v pohodě. Já padám v podolu jak demen. Okej, no a teďka mi řekněte, jako chápu, že se máme dostat asi tam, jo. Ale takový to, vyber si vlastní cestu, asi jo. Že jsme mohli buď tudy, anebo ještě úplně zadem. WTF, proč? Já jsem tam stejně nedoletěl. Jak to, že ne, když tam máš takový ty jako sloupy, tak na ty musíš. Aha, no tak to jsem nestoupnul. Jo, no nemáme double jump, takže tam nedoletíš, chápeš? Já jsem chtěl tam doletět. A teďka jako mám jako po tomhle to mít, nebo teďka asi takhle ze strany, aby jsme tam jako to, okej. Okay. Vlastně tohle je věž, která byla úplně na začátku. Nechápu proč, vlastně se to opakuje, ale dobře. Ježišmarja, ale to by to muselo jako fungovat. Ježišmarja, proč to má nějakou takovouhle okrasnou střechu, nebo špičku? Jakou jsi šla scénou, nebo lokací? Já jsem šla po těch hradbách. A to je nejjednodušší. Nejjednodušší, no. Jo, přesně. Jo, proto Vendady je tou těžší variantou. Ano, protože nejsem jako Maky. Teďka tady vyskočíme na špičku. Ne! Nejseš jako Maky a Maky padá taky dolů. No, to nevadí, no, tak nevím, kde se spawnem, asi to vždycky zase u té vrtule na začátku, což je pěkně na pěst, ale nevadí, no, tak takový to, jako špatný to není, ale ne, že by to bylo úplně extra, jako úžasný, obě to se taky nedá říct, ale budíš. Jenom kvůli tomu, že to není jednoduchý? A ne, o to nejde, jakože, jak to říct, ty skoky si musíš fakt jako vypočítat úplně na milimetry, tam nahoře jo. Už. Takže vlastně ve výsledku, když skočíte pozdě, tak jste mrtví. Jo, to chápu. Dobře, tak já půjdu teďko po těch hradbách taky teda, aby se neřekl, abych taky zkusil jinou cestu, jo? Jo, takovou spíš jednodušší, kde víš, že neumřeš. Možná. Takže jsme se tady bouchli balonkama spolu. Nevadí. Takže tudy, jasně, mám tady šipku, rozumím, jasný, dobře. Jasný, nahoru. Jinak trošku je škoda, že tam není nějaká hudba, protože to je takový nudný, nebo takový vlastně tichý a vlastně jako pracujete jenom s těma myšlenkama, co zrovna v tu chvíli máte a vlastně ve výsledku pak vás to štve, protože chápeme se, slyšíte Maky jenom. Může depkařit. Jo, přesně, máte pak už jenom depky, že takový to, mě to nejde a proč mi to nejde a vlastně ve výsledku jste pak naštvaný. A tamhle já jsem nedoskočila. Já jo. Jo, už jsem použila máš ten dash. Máš to, dobrý. Doporučuji asi nejspíš odsud, protože to je trošku vysoko. Nebo možná, ne, asi odsud spíš možná to bylo lepší, no. Tak ne. Spadl jsi? Ne, já tam doletěl. Proč? Já tam doletím. On jo. Ale viděli jsi to? Blbej jeden milimetr, nebo prostě jeden blok toho. A já si to musím dát znova. Neboj, čekám tady na tebe. No, tak si ještě počkáš. A co si budeme, no to je celkem dlouhá trať, než si tam dostanete. A taková otrava. Když se mi ten balonek celkem jako, jak to říct, hejbal. Jako hejba z jedné strany na druhou, jsem tam naštěstí. A vyskočím prosím, nebo já nevím. Takový to, proč tam dávají ty vogo nějaký, já nevím, rohy, nebo prostě za to, když prostě se tady fakt s tím skáče na houby. To... No, o tom to jde právě, jakože si to právě má, že jo, hrát na houby a podobně. Tak, teďka doletíme nahoru, ale aspoň, že fungují tyhle ty vrtule směrem nahoru, jo. Jako, to je pravda. Kdyby nefungovaly, co si budeme, ale taky je to vypočítaný úplně na milimetry a vlastně ve výsledku, když tam nedoskočíte, tak jste v háji. Tady máme nějaký... Počkej. Ne!
jsem tam, ale jsem asi tam, kde bych jako neměla být. Počkej, já jdu už nahoru zpátky, až díky použitej teda furt to, že můžu vyletět nahoru. Dobrý, já jsem takový jako rozbitej polární expres tady zrovna máme. Lehce. Dobrý. Bych řekla, takže jako v pohodě. A nebo prostě, já nevím, nějaká scéna z filmu, kdy čas Unchartedu, kdy prostě se tam ten vlak prostě rozseká. Co je? Vážně? Blbý koleje, jo, a mě ty díry... Já jsem taky... No, já jsem si myslel, že ti to napadne, ale okej. Okay. Kdo měl vědět, že se netrefím na tu malou posranou dřevěnou? No nevadí, ale čeho jsem si všimla, tak občas ten balónek vyskočí víc a občas míň, nebo jako vás to vybustí víc a míň. Nevím, jestli to spozoroval i Venda. Já teda, není to třeba tím, že držíš ten space trošku díl? Ne, já jenom kliknu. No tak právě zkus teďko držet. Ne, je to úplně stejný. Vendová dedukce moc nefungovala. Koušel jsem, že jo, no. Hodně v pohodě, chápu, všechno se musí zkusit. Jdeme tudy. Jo, aha, tak tudy ne, musíme nahoru. Jo, lokomotiva už. Jo. A opět nahoru, doufám, že tam bude checkpoint, protože jako chtělo by to. Samozřejmě, že bude určitě, že jo. Tak. Jako chtělo by to. A je tu. Máme ho. Super. Já si myslím ale, že tady jsme to možná mohli ukončit. Ani nevím, kolik to má stagí. No mně přijde, že nahoře už je na chvilku konec. Tak chceš to má 10 stagí. Tak jo, tak tam dojdem. Jako, to by bylo taky trochu maky jako trapný, kdybychom tam nedolezli, když už jsme fakt jako skoro u konce. No ale... Co? Venda si je čemu nespadlo. Teďka by mě zajímalo, po čem jdeme. To je takovej, já nevím, no, jak, taková... Jak poličky! Je! Ty, já jsem teďko letěl dolů a najednou by balonek prasknul sám o sobě. To fakt? Ježišmera, to může prasknout i normálně, no to ne, jako. Ve výsledku... Teďka vyskočím, musím letět s tím, jasný, a teďka znovu vyskočím. Fuh, dobrý. Jako jediný, co mě pohání, tak je to, že... Asi pravděpodobně by se měli mít teda za chvíli konec, jo. Vidí, co mě pohání. že to jako chci jako docílit, jo. Ono jako ve výsledku, co si budem, skákání je furt stejný. Co se tady nachází, že skáčete... A teďka to třeba vůbec jako nevyskočilo. Teda moje postava, jo, ten balonek ne. Asi mi už dochází helium. Co tam jediný je, tak jsou ty vrtule. To je asi jako něco zajímavého, že nic moc tam jinak zajímavého nebylo a celkem padám dlouho dolů. Škoda, že to nejde třeba jako prasknout... Takový to kliknete třeba na ten jo, balonek. Kvéčko nebo něco, viď? No, že byste to jako urychlili v podstatě. Úplně stejný problém. Jojo. Hápečka, teďka se to zase točí, tady musíme dávat na to pozor. Dobře. To máme, tady možná si počkám. Udělala jsem dobře, že jsem počkala. Teďka to je takový blbý, že to je blbě načasovaný, protože tahle ta přestane a tahle ta začne. Takže musíme výsledku úplně na chviličku, protože tam se pak hned zase za mnou začala. A dobrý, jdeme se nahoru. Jdu nahoru a vypadá to, že se nám tam nic moc novýho nepřidělalo, takže ano, Vendo, možná to je fakt konec. Tak super. Možná jo, teďka tady máme... Novinky, ježiš, balonku, zastav se, to se mi nelíbí, jak se točí z jedné strany na druhou. Máme tady nově, teda lasery, rádoby, takže musíš skákat jenom na polovinu té platformy, což jako není nic moc hroznýho, jo, protože ta platforma je stále jako dostatečně dlouhá, nebo veliká, takže to je fajn. Ježiš, má lasery, no. Ale jakože, jak to říct, je to hezký oby, jednoduchý, ale zároveň jakože asi nedávám moc práci. Já jsem vlezl na ten laser. Ty jsi bocas. A jo, jsem na konci. Takže vlastně ve výsledku bylo to fakt jednoduchý. Klidně bych i řekla, že možná to dělal i úplně i nějaký nováček, jako ten, co to jako stavěl, chápeme se. Že to nebylo nic moc těžkýho, ale nápad dobrý. Fakt jako nápad dobrý. Venda dál skáče poslední. A už jede nahoru. Jo, krása. Dohrála jsme to, jsem ráda. Já doufám, že se vám to líbilo. Vcelku jo, bylo to jednoduchý. Něco takového bych si představovala i normálně. Třeba o to tvůrci, který fakt dělá obíčko nějak úplně poprvý a tak. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čau.